to je samozřejmě jako zajímavý pocit, nebo jiný pocit v tom, že si vyzkoušíte, jaký to je být v kůži někoho, kdo je prostě odkázaný na 100% na ty ostatní. No to je jednoduchý, tap-tap začal jako zájmový kroužek na domově mládeže TAP, což je internát Jedličkova ústavu, zájmový hudební kroužek, který založil Šimon Ones. No a trošku se nám to vymklo z ruky. Kolo, tak musí jít s kolavem, tak s pánem bohem, pan sam pusu. Jsem ředitel tohle autobusu, mám svý pravidla, svý know-how. Jsi ředitel tohle autobusu, a je to autobus, a je stanice Ouha, Ouha. S kolem svým sem nesmíš, je to tady černý na bílém. Vždy, abych tu řval na celý kolo, prostě si běž, když si kolem i hned nezmizíš, tak uvidíš. Jsem přes už žádnou svoloč. Mám malý boty, ale práva mám úplně stejný. To znamená asi nejlíp je to shrnutý v tom, že i s hůř rozdanýma kartama se dá vyhrávat, když se člověk nevzdá. Takže je to o adrenalinu a o překonání sebe sama a o tom, že i s poměrně těžkým handicapem se dá žít naprosto plnohodnotný život.